Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsme tady v saunovém světě Sauny a Praha a jsme tady s Vlaďkou. Ahoj, ahoj. A jsme tu i s Pepčou. Čoves. U Pepči se zastavím, protože Pepča slavil nedávno narozeniny a dostal ode mě vlastně vstupenku do saunového světa Saunia jako dárek. A to i z důvodu, že vlastně nikdy v žádném saunovém světě nebyl ani v žádné sauně, takže pro něj to bude premiéra. Jsme tady dneska privátně, takže tu nikdo není a doufám, že si to Pepča pořádně užije. A my samozřejmě taky, že jo, Vlaďko? To víš, že jo. Tak jdeme na to. Pepčo, chtěl bych ti tady představit Honzu. Honza je vlastně tady vedoucí a provede tě jako začátečníka saunovým světem. Takže... Super, super. Čau Pepo. Ahoj. Tak já tě tady provedu u nás v sauně. V podstatě, co potřebuješ, tak jenom se převlíknout. My se v podstatě půjdeme převlíknout taky. Vememe si prosvědadlo, ručník a můžeme vyrazit. Já už se těším. Jdeme na to. Tak na to, super. Jo, co s tím mám udělat? Ty nemeš jistě chrupr. Tak Pepo, protože jsi ten v podzemí nikdy nebyl teda v sauně, jak říkáš, tak u nás sauny je důležitý, když přijdeš, tak vždycky se nejdřív osprchovat, utřít se a pak teprve můžeš jít do sauny. Jo, to je základ. Když vejdeš dovnitř do té sauny, tak je důležitý si rozprostřít to prostěradlo a když sedíš nahoře na té nejvrchnější lavici, tak si rozprostí to prostě tak, aby plosky chodidel, přesně tak, aby si ty plosky chodidel měl na tom prostěradle. Když tam budeš dlouho, tak to záleží pouze na tobě. Měl by tam být aspoň 10 minut. Když se ti nebude něco zdát, nebude ti to příjemný, tak samozřejmě odejdi. Pokud až budeš odcházet, nebo když odejdeš, tak nejdřív pod sprchu, potom do studeného bazénku. Tak, tohle to je v podstatě jedna z základních saun. Jsem se nezapotil ani po hardcore dřepe. Saunový ceremoniál je 8 až 15 minutová show v sauně, kdy se polejevají horké kameny vodou s nějakou přidanou vonou esencí, v našem případě jsou to eterické oleje. A ten ceremoniál může mít několik nábojů, od meditačního až po hodně dynamickou show. A pak jsou divadelní ceremoniály, které tady připravujeme u nás sauny pravidelně. A doufám, že se na některých těch ceremoniálů přijde podívat, protože je to opravdu zážitek ve všech směrech a je to něco naprosto neobvyklého, co se nedá vyprávět, takže musíte se dostat tam ty strany kamery sem k nám do sauny, abyste věděli, jaký to je. Pepčo, je také dobré dodržovat pitný režim. Tak na zdraví. Na ty tvé narozeniny. Díky, jako nejlepší. Zpráskáme dneska. Honza ze sauny nám doporučuje, aby jsme si šli odpočinout, protože pitný režim jsme tak nějak teďka dodrželi. Doplnili jsme tekutiny, takže jdeme si lehnout. Odpočinek ten mi rád. My jsme vysaunovaní, Pepča si to užil, doufám, nebo neužil. Bylo to super. Jaký to byl zážitek? Ty jo, skvělý, no. Nečekal jsem to až takový, že to bude mít takový vliv, ale užil jsem si to. Pičkově. Takže příště jdeš zas? Určitě. A Vladka? No perfektní, tak já jsem saunovej, no neříkám profesionál, ale už jsem v ní párkrát byla. Vladko, mě by zajímalo, jak na tebe působil personál? Personál velice milý, profesionální přístup, starali se o nás moc hezky, dali nám napít, najíst. Poradili nám, poradili jo, nám vysvětlili nám, hlavně, co a já. Vysvětlili, že jo. Ukázali nám ten ceremoniál, to bylo super. Starali se o nás jak v nebíčku, teplotu bylo jak v peklíčku a myslím si, že pomaličku pojedeme domů. Tak jo, diváci, takže bylo podrobnosti v popisu videa. Čau, čau. Nazdar. Zase s Pavlíkem. Čau. To je odborník na steroidy, toho už můžete znát. Jo, jo. On totiž přesedlal z funkce luxusní kadeřník na luxusní sypač. A mám tady největšího borce, který má největší progres v roce 2016 na internetu ve fitness světě. A to je
Pepča. Nevím, ale čaues.